Stavební veletrhy Brno jsou dle hodnocení Evropské federace stavebního průmyslu jediný stavební veletrh mezinárodního významu ve střední a východní Evropě. O důležitosti veletrhu svědčí především vysoké zastoupení odborné veřejnosti. Této prestižní akce světového formátu se pravidelně účastní okolo 1500 firem z celého světa, a to samozřejmě včetně lídrů nejen domácího, ale i světového trhu. Vrcholem veletrhu je tradičně předání ocenění těm nejlepším podnikům a stavbám. Druhou zlatou medaili IBF získává exponát Stroj pro opravu asfaltových vozovek Silkot 7080. Cenu přebírá pan Jiří Charvát, jednatel společnosti. Vystavovatelem Siltec, společnost s ručením omezeným. Tenhle stroj umí opravovat výtluky a jiné poruchy asfaltových vozovek, využívá ojedinělou technologii zpracování recyklátu. Při návrhu stroje byly uplatněny hned 2 patenty. Pan Jiří Charvát přebírá druhou zlatou medaili za stroj pro opravu asfaltových vozovek Silkot 7080. Už abychom jich po zimě viděli co nejvíce.